Ahoj, tady Rajneesh, já vás srdečně zdravím a vítám vás u výkladu karet na YouTube kanále Všechny barvy života Rajneesh Pranapaty. Mám tady připravené karty truchlení. No a říkal jsem si, že co mi víc pomůže po ránu, než natočit video. Neměl jsem dneska žádný impuls, snad jen, že jsem trochu řešil ten program Patron. Zdá se, že se neuskuteční, to jenom tak dávám vědět dopředu. Není tam tak velký zájem, což je v pořádku. Říkal jsem si, co z toho modelu si vezmu do toho nového období na YouTube, ale asi nic. Říkal jsem si, že mi vlastně vyhovuje jako točit jenom, když mi to přijde a co mi přijde. Jo, že vlastně nechci mít žádný plán, který by mě jako svazoval. Tak asi nahoře vyslyšeli moji vnitřní objednávku. Já jsem teď dával do nabídky výklad Pohled do duše, který je výkladem vlastně z karet truchlení. Mám některé výklady už za sebou a musím říct, že jsou docela zajímavé, že i mě jakoby překvapují. A je tam určitá lehkost v tom, že je tam předáno jenom to, co se má předat. Že tam ani vlastně nejde o to mít nějaký závěr nebo mít nějaký jasno. Je to skutečně jako podívám se do té duše skrz ty karty. A jak jsem psal ve čtvrtečním, já tomu říkám čtvrteční, ale on to není čtvrteční, jak jsem psal v dopise, tak poprvé jako při výkladu karet, zvlášť teda jako u těchhlech, myslím, jo, u výkladu těchhlech karet, mám dojem jako poprvé jako kartář, jako kdybych se díval spod hladiny nahoru, jako do světla. Přičemž normálně jako kartář koukám vlastně na hladinu a dívám se, co je pod ní. To je takový velmi zvláštní pocit. Ještě jsem ho jako víc neuchopil, možná ani neuchopím. Ale ten, kdo dělá vhledy, mi asi rozumí. Proto jsem ani výklad nepomenoval vhled jako, ale pohled, protože tam mě lepší slovo jako nenapadlo. Delfíní šakty. Pojďme se ho sem dát. Delfíní šakty. Delfíní šakty je jedna z těch karet truchlení, která přináší jako informace o nějakém nástroji. Jako jak projít procesem truchlení nebo čím si pomoct. A v jednu fázi toho truchlení se mi hodně vybavovalo to delfíní šakty a to s ohledem na silný pocit, že jsem mimo tělo. A v tom delfíním šakty, pokud někdo je zasvěcený do něj, to je energetický systém, který jsem vlastně před lety připravoval spolu s Kranty, tak tam je poměrně dost symbolů, se kterými se tam pracuje. A jeden z nich je vlastně jako vyjmutí z reality. Jo, kdy se to tělo jako ochrání takovým delfíním obalem. Ten pocit, že jsem mimo tělo vystřelený, jako nebyl moc příjemný. A to delfíní šakty a ty symboly mi pomohly vlastně jako dát si určitou terapeutickou péči sám sobě, když to takhle řeknu.
že delfíní šachta tady je vyloženě jako o tom sahnout po delfíní energii. A já se usmívám, protože jsem včera, čirou náhodou, na jedné seznamce narazil na člověka, který se zaobírá terapii jako s delfínama. A já jsem ho viděl před lety na té seznamce a teď se mi to jenom spojilo, vybavilo a říkám, je, ahoj, pozdravuj delfíny. Tak to je milý, že teď vlastně padlo delfíní šakty, protože já jsem vlastně díky němu o těch delfínech včera jako docela dost intenzivně přemýšlel. Že teď asi delfínci zahálí v těch terapiích, když je ten koronavirus. Že se asi trošku nudí. Tak jsem jim tam posílal takovou jako láskyplnou energii. Posílal jsem jim tam radost a spojoval jsem se s nima. A vybavilo se mi pod tím ještě je fakt, nebo fakt, no je, vlastně je to takový fakt mého života, že mám nějaké své vlastní delfínní vzpomínky. Nemyslím na delfíny, ale na to, jako když já jsem býval kdysi delfínem. Tak to se mi tam taky jako vrátilo. Možná bych měl držet víc té karty delfínního šakty. No nevím, tak teď mě to tam táhne do těch vzpomínek na ty delfíny. No to je asi jako ulevující, ta energie. Už teď se tady chichotáme. Jakože taková krásná hravá energie. Vzpomeňte si, co jste třeba četli za knížky o delfínech, nebo příběhy jako z delfíny. Jo, tak existují i hrůzostrašný, ale ta delfíní energie je moc pěkná. Taky jsem se vybavil naši cestu za delfíny v Indii, že v Ganze je taky delfín. A teď nevím, jestli se jmenuje delfín gangský, nebo jak se jmenuje. My jsme ho neviděli, není se co divit, ale to by mě zajímalo, jestli ještě ten delfín v Ganze žije, anebo už jste vyhynul, nebo jak to s ním vlastně je. Asi nevyhynul, ale kde se to dozvědět, že? Takže delfíni jsou i v Indii. Delfíni šakty. No, tak takhle jako kdybych, když se vrátím k těm vzpomínkám, tak je vidět, že jsou to hezké vzpomínky. Možná, že když se člověk jako naladí na tu energii, tak se mu v něčem jako uleví. Nicméně, když budu v procesu truchlení, tak tady skutečně to delfíní šakty je čistě jako terapeutický nástroj. A namaluju si ten symbol, přetáhnu ho přes sebe, nebo udělám to, co se s ním dělat má. Tam jsou určitý postupy. Tolikrát ho vlož do třetího oka, tolikrát ho vlož do korunní čakry. A léčení opakuj tehdy a tehdy a tehdy. Tam jako jsou postupy. A mě vlastně překvapilo, že protože jsem nad tím jako nepřemýšlel, jo, že jsem potom nástroj šahnul. A že mi to jako přišlo. Stejně jako mě vlastně překvapilo, že v procesu truchlení mi hodně pomáhal Melchizedek. Jo. Že člověk se snažil malovat symboly jako reiki a snažil se léčit reiki, ale v určitý fázi to jako nešlo. Jako věnovat tolik pozornosti sobě. A pak jako kdyby bylo potřeba nějakých specifických nástrojů k ochraně sebe sama. A ano, a já jsem si říkal v tu chvíli, jak to asi dělají v uvozovkách normální lidi, jakože ty, co se nikdy nezaobírali léčením, ty, co prostě truchlí úplně normálně a přirozeně, jako ve smyslu, bez toho, aniž by si dělali nějaký nadhled, bez toho, aniž by se snažili si nějak pomoct, tak to budou asi ty momenty, kdy oni půjdou k tomu terapeutovi. Tak tohle je vlastně taková informace, no, tak v truchlení pomůže delfíní šakty.
Já bych se asi tady musel podívat ještě do skript, mě chodí, no, tak můžu být to, no, tak co, co tady rozkliknu, jenom to najdu. Jenom to najít. Jestli to tu vůbec mám. Co tam všechno k tomu delfínímu šakty vlastně jako je. Jestli si to vybavím. Je tam symbol usvědčení v lásce, který rozpouští mentální oblaka. Vede nás k přijetí plné odpovědnosti, aby mohl později dojít k rozpuštění pocitu viny za různé činy a v důsledku tedy k odpuštění sama sobě. A symbol se aktivuje při kontaktu s osobou před smrtí, aby mohlo dojít k pročištění jeho skutků, dále při zákazech žít, při vlivu minulosti nebo dávných inkarnacích a odkazuje k vesmírnému bytí. To je usvědčení v lásce. A tadyhle, že se aktivuje při kontaktu s osobou před smrtí, to mě vlastně nepřekvapuje, protože to mě nepřekvapuje z hlediska zkušenosti. Pak to je kosmická láska, která převibrovává vyšší čakry od čtvrtý vejš, nevyvažující symbol, symbol sloužící k astrálnímu cestování, poznávání snů, vizí podporující šamanské vidění světa. Téma smrti taky. Vlastně jo, teď když to čtu, tak vlastně si říkám, no to je jasný, že se delfíní šakty jako ozvalo. Že to téma smrti tady je jako dost. Pak tady je symbol odsávání negací. Tady jsem vlastně taky použil, protože se tady používá u rozpouštění strachu a úzkostí a v rámci truchlení se jako objevovaly třeba i panické ataky. A pak ano, pak je tady vyjmutí z reality, která je nejvyšší ochranou pro duši i fyzické tělo, kde je mimo vlastní kontrolu. Na bázi zapouzdření kokonu symbol dává tělu i duši přežít jako v mačeně lůně a pomáhá lidem v komatu, šoku, po otřesu, v krizi a při sebedestruktivních sklonech. Ano, třikrát se vkládá do korunní čakry, pak rychle do třetího oka a znovu do oka třetího rychle a pak do korunní čakry, pak se přikládá, nebo pak se vkládá srdeční šakty dle Melchizedeka, pak se uzemňuje pomocí symbolu odsávání negací a to se opakuje 10krát v rámci toho jednoho léčení. Pak je 5 týdnů pauza. Pak je tu ještě obraceč toku energie, který sklidňuje hyperaktivitu, touhu a léčí nevědomé příčiny. Odpouštání od vlivu minulosti, pročištění líny, pohled do minulosti, léčení vnitřní ženy, pocitu ženských orgánů, léčení mentálních příčin a toho, co nevíme. A pak je to ještě otevírání, symbol otevírání a otevírá pouzdra v úrovni první čakry a nevědomí v úrovni minulých životů. Čerpá sílu z linie žen a mužů. Při otevírání těchto pouzder slouží právě tato síla k opoře. Tak, to jsou ty symboly, které tady jsou. A pak vlastně v delfíním šakty je bezkontaktní a kontaktní léčení 200, takzvaný. A co ještě tu je? Jak se zasvěcuje, blabla. No, takže v každém případě, proč jsem to otevíral, jenom abych si ujasnil, proč, co tam bylo konkrétně za ty symboly. Tak já se vrátím v duchu takhle k vám. No a vlastně v balíčku, já to zkusím najít, v 90 kartách to bude rychlost. co jsem to teď chtěl najít? Jo, protože je tam ta karta mimo tělo, která vlastně, to jste mohli vidět, pokud jste se dívali na unboxing, ale že tam jsem u ní říkal, že je to vlastně síla. Jo, že ten moment mi to tam cvaklo, jo, použij delfíní šakty. To jsem zvědavý, jestli jsem ho už přeskočil.
To je vlastně karta, která se dá přehlídnout, to je tak jako typická v tom balíčku. Teda v tom balíčku vlastně tak atypická. A je zajímavý, jak se jako... No, tak já jsem ji měl nějak jako druhou z vrchu a hlavně, že jdu od spodu balíčku. Tak, takhle, tak já ji dám sem teď, protože tam máte obrázek. Takhle vypadá. Jo, takže to je ten moment, kdy bych použil znovu jako delfín šachty. A pak v určitý moment bylo důležitý ho vlastně jako kdyby odvolat, aby se člověk v uvozovkách odvolat. To není jako, že by ho sebral a vyhodil, ale jakože to vědomí, že se potřebuju začít vracet do toho těla. Takže vlastně to, co je mimo tělo, jako vyvážu z toho kokonku a vrátím se zpátky jako do těla, který je celý z toho ještě jurodivý, roztřesený, co se vlastně jako stalo v době toho truchlení. Protože to delfíní šakty tady bylo vlastně jako způsob, jak naložit s tím, co bylo vyrvané jako z těla. Že ten pocit byl, jako když, jak plásnu, jo. Baseballovka omlácená hřebíkama, vražená do těla a vytrhnutá jako s vnitřnostma. Takovej pocit to byl. Jo, a teď tenhle pocit, který jakoby člověk má, že uvnitř něj jako zůstává ta díra z toho, co se vytrhlo. To, co se vytrhlo, je jako tepající, bolavý. To je potřeba nějak jako ošetřit, jako co s tím energeticky? Přišlo mi, že to je spojený hodně s tím úmrtím nebo s tím typem ztráty, která není jako vidět. Že tenhle ten pocit se může tak jako zvnitřnit, tak jako zhmotnit, jenom proto, že jsem neviděl tu ztrátu přímo svýma očima. Neviděl jsem toho člověka odcházet. Bylo mi to jako odejmuté, ta možnost. Jo, a pak skrz nějaké sny se tohle vyjeví, člověk to cítí, bolest se stává v uvozovkách viditelnou a můžu s ní něco jako dělat. Delfíní šakty. Nevím, já když se tady teď jako ladím na tu kartu, tak si říkám, jeden by měl skoro strach k sobě přivolat jako delfíny, jako v tu chvíli, jo. A třeba si pamatuju, jak jsem byl jednou takhle v tom moři a teď jsem věděl, že tam někde jsou jako na otevřeném moři, že tam někde jsou delfíny. Říkám, není to jako vždycky úplně příjemný pocit, jako v té realitě, když tam potom člověk je v té vodě. Ve smyslu, když není nikdo, kdo by tě s tím delfínem seznámil, nebo když by, jo, teď najednou by připlaval delfín, a co teď jako? A tak trošičku to ve mně vyvolává ten pocit, ta karta delfínního šachty, že asi to delfínní šachty taky pomůže zejména těm, kteří tam cítí jako spříznění s těmi delfíny. Jo, že ten, kdo ho třeba jako necítí, tak by šahnul po jiným nástroji. Já tomu říkám nástroj, ale tak jak tomu teď jinak říkat, jo. Třeba by šahnul, teď nevím, po andělským reiki a našel by si jako způsob, jak se opečovat tam. Nebo by zkrátka měl po ruce spíš terapeuta s andělským reiki než s delfíním šakty. Takže to delfíní šakty je tady jako zástupce nějakého terapeuta, který pomůže člověku vyrovnat se ztrátou. A nemusí to být nutně, že mu pomůže teda energeticky ve smyslu té přímé energetické práce nebo péče, ale že mu pomůže třeba nasloucháním.
Nebo obětím. Mě jako dělá dobře už to jenom číst. Jakože když si to čtu, že mě to vlastně jako vrací k tomu zasvěcení, k té jeho energii. Je to podobné, jako když si člověk ráno najde čas, chvilinku, postát si u oltáře a třeba si o něco požádat, třeba jako o pročištění čaker, požádat si a třeba archanděla Uriela, nevím, mi chodí. Je to podobný, jakože když já tady už sedím s tou kartou a řeknu si delfíní šakty, tak už je to, že se s tou energií spojuju a vlastně já nemusím vědět honem teď rychle co. Ale jenom to, že se do té energie jako přeladím, mi dělá dobře. Je to podobné, když si budu pracovat s velkou knihou zasvěcení a budu do ní něco zapisovat, tak já prostě se dostanu do léčivé energie raz, dva. To je velmi jako jemná, ale silná energie. Čistící. A je to podobné, jako každý, kdo pracuje energeticky, jak to zná. Zná prostě. Zná to, když se začne měnit ta energie člověka. Asi by bylo milejší, musím říct, kdyby v době mého truchlení to byl nějaký jako terapeut pro mě. Ve smyslu, já nevím, jak to máte vy, asi to je normální. Že člověk potřebuje mít důvěru k někomu. Takovou důvěru, že se mu vlastně jako odevzdá. Jo, a teď, když já takovou důvěru k někomu, kdo tady kolem mě je, nemám, tak si teda musím hold pomoct sám. To neznamená, že bych neměl důvěru k někomu, jestli mi rozumíte, ale třeba, tak když se porozjídete teď kolem sebe, tak si řekněte v duchu, za kým bych tak asi šel v tu chvíli, kdyby mi někdo zemřel, nebo kdybych procházel procesem truchlení? Za kým asi ve svém okolí bych teď šel pro pomoc? Mně přijde, že to je docela dobrý si to zodpovědět dopředu. Nebo protože třeba zjistíte, já vůbec nevím, kdo kolem mě je, jako ke komu bych mohl jít na energetické opečování, nebo já nevím, kdo kolem mě je, ke komu bych mohl jít na konzultaci, nebo ke komu bych si mohl jít pro to obětí, nebo ke komu bych si mohl dojít pro to naslouchání. Zkuste si jenom teď v duchu projít ty varianty. Zavřete si oči a teď jděte jako naslouchání. Kdo se vám tam vybaví z vašeho okolí? Kdo vás vyslechne? Že vám nastaví ucho a nebude vám dávat rady? Máte? Tak. Ke komu půjdete na energetické opečování, léčení, aby se o vás postaral v době truchlení nebo nějaké krize? Ke komu? Ve svém okolí. Ještě mi tam chodí, když si teď otevřete oči, ještě mi tam chodí, že hodně lidí má ve zvyku chodit někam jako dál. Jako čím dál od domova, tím líp. Jakože k těm okolo nemáme takovou důvěru. Všimli jste si toho někdy, že to tak je? Že jako člověk má tendenci cestovat za někým, než aby šáhnul to, co má jakoby k sobě nejblíž. Že tomu přijde takový... Tak... Já myslím, že to stačilo v tom smyslu, že to uvědomění, ke komu bych šel, nešel. No a proč je to důležitý? Mě teď chodí u toho delfíní šakty, že teď jako, když člověk ví dopředu,
Tak v době, kdy je jako oslabený, tak se mu to tam jako vrátí, vybaví se mu to. K čemu má jako jít, pro co má sáhnout. Ale když tohle to neuděláte dopředu, tak potom těžko jako šáhnete v době toho zármutku. Jo, asi bych taky těžko šahnul po delfíním šakty, kdyby ho neměl jako osahaný předtím. Asi bych po něm nesáhnul, kdybych o něm nevěděl de facto. Asi bych nesáhnul po jiných energetických systémech, kdybych to neměl jako absolvovaný, zažitý, vyzkoušený. Takže vlastně karta delfíního šakty je, že štěstí přeje připraveným i v dobách truchlení. To by mohlo být poselství delfínního šakty. Tak jo, takhle to asi nechám. No. No a já se teď půjdu podívat, jestli tam mám nějakou objednávku na pohled do duše a budu pokračovat v natáčení. Dobrá, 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 tak hezký den přeju. No a kdyby náhodou, tak v popisku videa je odkaz na mé stránky a je možné si tam objednat nějaký pěkný výklad. Tak papa. Už můžete jít, nedořekl. Hrudí mu prolítla střela, roztříštěla okno za ním. Mahan stál celý zcepenělý, když tu do vysílačky oznámil: Zastřelili Mahámu v lajtru a polknul.